Zdravím vás. Dnes trošku odbočím od minulých témat, protože mi volali novináři a ptali se mě na poslední kauzu, která trošku rozvířila ve společnosti mínění o tom, co se děje ve vězení, neděje ve vězení, jak justice soudí, nesoudí. A jako, když mě se na to vyptávali, tak jsem si říkal, že by možná bylo dobré, abych tomu taky něco sám řekl. Samozřejmě přijdou zase moralisti, kteří budou říkat, že co já mám co říkat o tom, kdo je špatný a kdo dobrý a tak. No, já v každém případě si dovolím říct, že ten, kdo utírá malý dítě, je prostě hovado. To je slušně řečeno a musím zároveň říct, že těm čtyřnohým hovadům, čtyřnohým, který jsou prospěšný, se tímto omlouvám, že vlastně k ním přirovnávám někoho, kdo je prostě dobytek a kdo je zrůda, kreatura a tak dál. Co jiného mohu říct o člověku, který týrá malé dítě tak, že ho mydlí, mučí, kouše do něj, pálí ho, posazuje ho na rozpálený kamna. To jsem já slyšel jako skutečnost, jako fakta, to zaznělo v soudní síni. Víme, že to vždycky pravda být nemusí, ale tady v tom případě je zřejmé, že malý Mareček z Loun byl utýraný člověkem, který ho měl chránit, který ho měl pomáhat, který ho měl vychovávat. Sice to nebyl jeho otec, byl to otčím, matka Simona, která měla Marečka jako opravdu matka, ta ho porodila, že jo? Ta se o něj měla starat nejvíc. Ale ona, místo toho, aby své dítě chránila, aby mu pomáhala, aby se o něj starala, tak kryla vraha, který dneska můžeme říct opravdu vraha, který to dítě zavraždil, který byl původně odsouzen za těžké ublížení na zdraví s následkem smrti. Tenhle ten rozsudek padl u krajského soudu, kde dostal 16 let. Po odvolání teď padl nový rozsudek, který je pravomocný, je to trest 22 let za vraždu dítěte. Pochybuju o tom, že někdo z vás, kdo mě poslouchá, řekne, že to je příliš přísný trest. Ne, tyhle ty zrůdy, ty by měly prostě opravdu dostávat ty nejtvrdší tresty, protože jestliže někdo dokáže mučit a týrat tříletý dítě, tak to prostě to není normální člověk, že jo? To je deformovaná kreatura. Tyhle ty lidi by to měli opravdu schytat s plnou parádou. Je třeba říct, že Kuča je prostě naprosto ukázkovej zbabělec, ukázková zrůdička. U soudu různě omdlíval, klečel, brečel, prosil o milost a tak dál. Ale sám, když měl být teda odsouzený, tak tam dělal takovýhle scény, takovýhle divadla, předváděl tam neskutečné věci, ale sám, když mučil malý dítě, tak se v tom vyžíval. Já nebudu tady posuzovat, jestli to je sadista, není sadista. Pro mě je to prostě zrůda, která by si zasloužila to nejhorší, co se takovýmhle zrůdám má stát. Problém je v tom, že na co se mě ptali právě ti novináři, oni mi říkali, je to tak, jak si veřejnost myslí, jak veřejnost říká, teďkon je teda aspoň ta spravedlnost, že teda dostal nějaký trest. A teď se stane to, že v tom vězení, tam ti spoluvězni, oni mu tam teda naložej, budou ho tam mlátit a třískat, kopat do něj, budou ho znásilňovat a on teda zažije peklo ve vězení, protože těmhletem lidem v tom vězení ti spoluvězni to nedarují, bachaři jim to nedarují, ti tam zažijou peklo, bude mít 22 let peklo. No a já jsem na to musel odpovědět, jako, že je mi to fakt jako líto. Ale že prostě taková realita není. Je to prostě tak dneska, že vězeňská služba tyhle ty zrůdy a kreatury chrání, brání je, aby jim náhodou někdo neskřivil vlásek. Realita je taková, že tito lidé kdysi před více jak 20 lety opravdu přišli do vězení a tam vlezli do vězení a zažívali skutečně to, co si zasloužili. Tam je prostě mlátili všichni se na nich odreagovávali. Neříkám, že to je správný, protože je fakt hrozný, když jeden vrah, který vraždí starý lidi,
pak křičí, ale já jsem menší vrah než ten, co vraždí malí děti, tak já vrah starých lidí, můžu jít znásilnit tady tohleto, tohle hajzla, tohle dobytka, protože já jsem ten vrah, který jsem trošku lepší. Takže takhle se to jako rozlišovalo, je to samozřejmě taky špatně, ale fakt je to, že pokud někdo mučí děti, mučí a umučí je k smrti, tak si zaslouží trest. A bohužel to fungovalo dříve, ale dneska vězeňská služba má nastavený celý systém tak, že vězeňská služba říká, dnes ve vězení nebudou žádné drogy, nebudou žádné mobily, tady nebude žádný alkohol, tady prostě se budete chovat všichni slušně, nebudete na sebe sprostý, nebudete se rvát a nebude tady žádný násilí. Tohle to vězeňská služba říká a tyto kreatury, které tam přijdou, a podívejte se na tohoto člověka přesně. Já tady nebudu rozlišovat, jaký je barvy pleti a co je to zač, na to se vykašlu, jo. Ale podívejte se na něj, ať uvidíte, o koho jde, zkuste si podívat na nějaký záběr a bude vám to jasný, o co běží. A takovejhle ubožák přijde do vězení, má to 60 kilo a tam najednou vězeňská služba ho začne chránit. Dá mu označení možná oběť napadení, to znamená MON, zkrátka MON, takzvaný Mončák, Mončičák, takhle si z toho ty vězni dělají srandu, ale tahle ta možná oběť napadení je krytá a chráněná vězeňským systémem. Bachaři ho jednou za týden, jednou za 14 dnů, jednou za 3 týdny, jednou za měsíc, podle toho, jak se rozhodnou, tak ho odvedou k lékaři, tam on se vyslékne do naha a tam ho detailně prohlídnou a zjišťují, jestli nemá nějaký oděrky, jestli není prostě je pomlácený, jestli nemá nějaký modřiny. A pokud se něco zjistí, tak se ho prostě zeptají, co se stalo. A víte, ta doba, kdy ve vězení se lidi rvali, a opravdu si tam lámali ruce a přeráželi sanice a dělali tam strašné věci. Tekla krev všude. Ale ty lidi potom, když se to řešilo, tak prostě řekli, já jsem upadl na schodech. Všichni věděli, že došlo k masakru, že došlo opravdu k něčemu, co by nemělo. Ale ti vězni na sebe kdysi nežalovali. Tohle to prostě byla taková určitá čest, kdy ano, rvali se, porvali se, ale neřekli to nikomu. Dneska, jak je ten systém celý zvrácený, tak dochází k tomu, že tyhle ty kreatury dostanou facku a běží žalovat. A vězeňská služba tato podporuje. A právě tím, že říká, ne, tady u nás ve vězení musí být zákonnost, tady u nás se nesmí nic dít, tady nic nezákonného, to prostě nebude žádný násilí. A existuje takzvané oddělení OPAS, jo, to je nazvané, tak to prostě skutečně je, to je oddělení prevence a stížností. A toto oddělení to vyšetřuje všechny přestupky, trestné činy ve vězení. Takže je to nastavený tak, že Mončičák, který by správně by měl být zalezlý někde v koutě, měl by být zalezlý v kanále, neměl by vystrkovat nos, měl by být rád, že zrovna dneska nedostal opravdu do tlamy, když to takhle řeknu. Tak tenhle ten Mončičák, který má 60 kilo, tak se tam postaví. Začne se tam naparovat, začne se tam procházet, nos nahoru, hlavu nahoru a začne provokovat lidi, kteří mají třeba 100 kilo, 120 kilo, jsou sami svaly, dají mu jednu ránu a on už se nezvedne. Ale on jde a do očí je provokuje a chce, aby mu tu facku dali. A když se ten člověk neudrží, pak mu dá facku, tak tenhle ten ubožák se skácí, začne vykládat, jak ho bolí hlava, jak umírá, běží k doktorovi a začne se to vyšetřovat a kdo mu dá facku, tak prostě je stíhaný za ublížení na zdraví. Jo. Prostě je to neuvěřitelné, ale takhle to funguje. A navíc prostě existuje takovýto heslo, dej mi facku, já se na to těším, protože tvoje konto na moje konto. A tyhle ty zrůdičky, ty se těší na to, jak budou žalovat někoho, kdo jim prostě dal pár facek. Oni potom simulujou, jak jsou strašně nemocní, jak je jim ublíženo, jak tam trpějí. No a představte si, že prostě na to ta vězeňská služba, bohužel, i policie, i ta justice na to slyší a oni je prostě chrání. Takže celý ten systém je úplně zvrácený. Jo. Já jsem před nějakou dobou byl na Slovensku, kde jsem dělal rozhovor pro Plusku a přitom se tam objevil člověk, který se jmenuje Zlý Zajo a on se mě ptal de facto na tuhletu problematiku. A já jsem tam s ním prostě natočil nějaký video, tu problematiku jsem tam vysvětloval, takže nebudu to tady dneska vysvětlovat zase úplně do detailu.
Kdo chcete, pustit si toho zlýho zaja, tam to prostě už říkám, takže já vlastně teď opakuju jenom to, co už jsem řekl předtím. Jo. Je pro mě fakt jako smutný, víte, já opravdu nechci moralizovat, nejsem tady o to, aby říkal, co je špatný, není špatný, protože jak říkám, ti chytráci mi za to napadnou, řeknou, co on má co vykládat, ale já prostě, já miluju zvířata, miluju malé děti, miluju normální, slušný lidi, já s tím nemám problém. A když někdo, víte, dřív to bylo tak, že děti byly posvátní, na děti se nesmělo sáhnout, nikdy. Dneska, když se podíváte na tyhle zrůdy, které ty děti mordujou, tak vůbec bych se nedivil, kdyby někdo šel, tak je mordoval. Nesmím to říct, protože mě napadnou, že navádím někoho k násilí. Pravda je prostě taková, že ty zrůdy nemůže mít nikdo rád. Kdo by je měl mít rád? A proč bychom je měli chránit? To je prostě pseudohumanismus jak vyšitý. A tady někdo zase přijde a řekne, ale to nejde, vy jste násilníci. Ne, tyhle ty zrůdy by měly dostat, co si zasloužejí. A paradoxně, ve vězení se to nestane. Prostě se to nestane. A co je ještě paradoxnější? A navíc takováhle kreatura bude prostě spolupracovat se všema možnýma orgánama, bude udávat kohokoliv, bude žalovat a bude tam hýčkaná, protože prostě vězeňská služba jako to potřebuje. Ona nepotřebuje to, aby se vězni semkli a byli jednotní a mezi sebou si to vyřídili. To vězeňská služba nepotřebuje, protože s takovýma vězněma se potom špatně manipuluje a těžko se s nima jako dělá to, co vězeňská služba by ráda. Vězeňská služba by měla samozřejmě se snažit o nějakou nápravu, o nějakou převýchovu, o umožnění těm lidem slušného návratu do společnosti, aby se zařadili do té společnosti. To, co se podařilo třeba mně, že já po 3 letech jsem v této společnosti, myslím si, jako zařazený jako málo kdo, tak to se podaří samozřejmě hodně lidem, ale ne všem. A já bych to přál všem, aby prostě mohli přijít z toho vězení, aby se mohli zbavit dluhu, aby mohli začít normálně fungovat, normálně žít. Ale o tohle to ve skutečnosti vězeňské službě nejde. Já jsem mnohokrát slyšel od ředitelů a jejich náměstků, že přece, pane Kájínku, nebudeme se tady bavit o nějaký nápravě, o tom o resocializaci jako takové, na to každý kašle. Tady jsou vězni izolovaní od společnosti, pak je tam zase vypustíme, oni zase někoho přepadnou, zase udělají nějaký násilí a přijdou zpátky. No a my máme aspoň práci. Tohle to, co říkám, se nesmí říkat nahlas, to je prostě špatně. To já jsem ten špatný potom. Ale taková je realita. Takže, jestliže se vrátíme k člověku jménem Josef Kuča, který u soudu plakal, dělal tam scény, omdléval tam, dělal sebe chudáčka, prosil o malej trest, jak on nic neudělal, tak prostě tyhle ty zrůdy, ty si zasloužejí to nejhorší. A nekoukám na to, jak si to je ten nebo ten, a ať je odkudkoliv, ať je to co zač, je mi to úplně jedno. Prostě ten, kdo morduje děti, tak si zaslouží co nejpřísnější trest. Bohužel, veřejnost si myslí něco jiného. A jsem rád, že dneska se mě novináři na to zeptali, protože když ty novináři napíšou takovou hloupost, že sice dostal trest, není úplně perfektní, ale ono v tom vězení mu to spočítají, tak je to prostě smutný. A dneska jsem jednou z těch novinářů vyloženě musel pochválit, protože když jsem mě na to ptal, tak jsem se usmíval, říkal jsem, ano, jsem rád, že konečně napíšete tu realitu. Žádný oblbování, jak ta zrůdička, jak to bude mít těžký, nebude. Nebude to mít těžký. Prostě bude ve vězení, zavraždila takováhle zrůda dítě a za to prostě bude ve vězení. A to je všechno. Zaslouží si to, je to v pořádku. Myslím si, že jsem toho řekl už dneska dost. Na tohle téma bych mohl mluvit hodně dlouho. Mohl bych vám tady uvádět případy různých lidí. Znám člověka, který, to taky možná znáte na začátku 90. let, nějaký oplíštil prostě, přišel z vězení, šel dělat do věznice v Motole sanitáře, tam si prostě na dětským oddělení vzal batole, odnesl ho k sobě na ubytovnu a tam to dítě zemřelo. Nebudeme mluvit o tom, jestli to dítě znásilnil a tak dál, prostě on tvrdil, že ho jenom zalehnul, že nic jiného, ale dostal 23 let a teď si na Mírově odseděl. Ale odseděl si je s tím,
že prostě tam měl úplně pohodový kriminálček, jo, nikdo mu tam neubližoval, nikdo mu nic nedělal, on si tam prostě de facto dělal chodbaře, roznášel jídlo, jo, tak postupně se tam vypracoval a byl braný za toho ne nebezpečného člověka, vězeňská služba s ním neměla sebe menší problém a on si to tam takhle prostě jako užíval de facto. Dál, když řeknu Pavel Peca, který rozsekal svoje dcery sekerou, svoji manželku, dostal do životí, ale v tom vězení byl braný jako, to je hodný Pavel Peca, který nebyl nikdy zločinec, on byl vlastně slušný člověk, akorát trošku pil, no a pak sekerou rozsekal svoje dvě děti, zabil svoji manželku, dcera ho prosila, tatínku, nezabíjej mě, tatínek ji rozsekal sekerou, že jo, a pak si šel zabít. A byl to takový zbabělec, že nedokázal zabít sám sebe. To nedokázal, napsal dopis na rozloučenou, popsal to, jak tam čekal na dceru, ať jde ze školy, jak ji zabije, ale sám sebe zabít nedokázal. A pak v tom vězení se dožil nádherný smrti. Nádherný. To byl člověk, který bachaři, pan Peca je v pohodě, jo, Pavle sem, Pavle tam, fotbal, pohoda. Pan Peca vlastně zabil jenom 3 lidi, tak jako co, vyvraždil si rodinu, to je v pohodě. Jeho švagr mi psal dopisy, jestli bych mu neřekl, co s tím Pecou je, že vězeňská služba mu odmítá říct, co je s vrahem jeho sestry a jeho neteří a tak dál. A Pavel Peca si užil nádhernou smrt ve věznici, pozval kamaráda k sobě na celu, tak z Hradce Králové kamarádi se sešli na cele, tam se najedli, Pavel Peca si lehnul, že si odpočiné. Začal chrápat a když teda měl se probrat, tak ten kamarád ho chtěl probrat a ono to nešlo. Přišli bachaři, nemohli ho probrat. A on prostě v tomhle stavu zůstal, přijela záchranka, nacpali do něj nějaký drogy, chtěli ho probrat a neprobral se. Odvezli ho do nemocnice, on v té nemocnici byl několik dnů a tam prostě zemřel, už se neprobudil. Nejúžasnější smrt, jaká může být, najedl se, lehnul si, že si odpočine a už se neprobral. Zrůda, která by si zasloužila něco úplně jiného. A úsměvné na tomhletom příběhu je jenom to, že vězeňská služba potom začala vyšetřovat ty vězně kolem, protože když Pecovi udělali pitvu, tak zjistili, že má v sobě nějaké drogy, tak si mysleli, že ty vězni mu dali drogy, aby ho zabili. A vůbec jim nedošlo, že ty drogy mu dali ti lékaři, kteří tam přijeli a snažili se ho probudit. No, víte, já vím, že teď už to převádím někam jinam, jo? Ale to jsou někdy fakt tak paradoxní věci, že ten černý humor a ten úsměv pak možná se někomu zdá, jako, že je nepřiměřený a nevhodný. Tak se na mě nezlobte, já jsem prošel fakt tím, kde si lidi dělali legraci z věcí, z kterých se legrace nedělá, ale tam ten humor není černý, tam je morbidní, tam se dostáváte někam úplně jinam. A já znova říkám, dostanu se k tomu, že vám natočím nějaká videa na toto téma, na téma o různých lidech. Vy mi dáte zpětnou vazbu, já vám natočím něco, co vás bude zajímat. Dneska jsem natočil video vlastně jenom kvůli tomu, že mi ti novináři zavolali a ptali se mě na tento konkrétní případ, tak jsem si říkal ano, já k tomu konkrétnímu případu dneska natočím video na YouTube, abyste měli možnost si to poslechnout přímo ode mě. Ti novináři to nějak taky zpracují, určitě některý z nich to zveřejní, to je jasný, ale já myslím, že ode mě to budete mít trošku autentičtější. Tímto se s váma pro dnešek loučím. Samozřejmě odběr a zvoneček, ani to nebudu opakovat, ale to se tam ještě dodá a tak dál. Mějte se pěkně. Naschledanou. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.